až za ten konec. Bacha, bacha. Takže byste pomohli čuráci? Vím mu pomoct. Dělej. Tam benďáka. Já tam nejdu pálit. Ty to toč tak, aby nás šlo všechny vidět. A jdem, hoší. Vole, jak nás tam nepůjde vidět, jsi mrtvej. Buzerante. Natočte to. No, jdete na mě. No, vy to kutáli, já to bych To benda. A ti to v HD, rozumíš? HD systém. Taková tvrdá dřina, kde takové pičo. Romane, to je tam nejde vůbec vidět skoro. Za to koulí. Tak běž dál. Ale ne, jako tak... Běž dolů. Jo, už běž dolů, pičo. Já to vem, skaká na... No jasně, vole. A byďte mu, tak se schovám. No ale už to znova dávat nahoru nebudu. Stojte! Ještě do... Ne, ještě dál. No, musíme nasměrovat správně. Ještě kousek. Dobré. Dobrý. Směr. Doprava. 3, 2, 1. Nasměrovat. Ještě kousek, ještě kousek. Jdi pod to, vole. Počkej, stůj. Stoj. Dělej. Pojď. Kurva, taký balík. Pičo! Nebuďte mobil, ale všichni za tím.